Šašku. Šašku. Šašku, kde seš? Tady jsem, burgmistře. Na tom chébském náměstí každému se poštěstí nakoupit i potravy či zažít fůru zábavy. Padam, padam. A jestli chcete zjistit, kolik zábavy zažili vaše děti při programech Poklady starého Chebu, Chebská náměstí, přijďte do chrámu svatého Mikuláše a Alžběty na výstavu Naše město, která se koná od 1. do 25. června. Padam, padam. Už to viděl i pan král. Padam, padam.